Ten název vychází z kousku textu v písničce Konec léta, kde se zpívá je konec léta, co zase ještě sklidíš, jenomže já nejsem pole, spíš louka divokého kvítí. Na tom názvu se nám líbil i ten rozpor, zvláštní disonance, divoké kvítí. O něco jako brutální lirika, divoké kvítí. Nedokážu úplně přesně říct, která jako skladba, jedna ze skladeb, která asi nejvíc charakterizuje celé album. Možná je to asi snad ten pilotní single Vlčí menuet. I tahle druhá deska vznikala z velké části v Jeseníkách na Honzově chatě, kde vždycky, když jsme se balili věci, tak já jsem balil aparát všechno. Honzo dal takovou malou krabičku s CDčkama, kde bylo spousta kapel, které právě posloucháme, když si potřebujeme trošku odpočinout od toho nahrávání. Tahle deska určitě jakoby není jenom temná, takže začne skladbou Není čeho se bát, která je hodně, pro mě hodně optimistická a dodává mi takovou jako naději. My si jako Munro nikdy neklademe bariéru, že bychom řekli, ta deska bude o tomhle a o tomhle. Jo. Vznikají prostě písně, přichází hudební a textové nápady, které nějak se jíma probíráme a vybíráme to, co nás nakonec baví nejvíc. Stejně jako máte album fotografií, kde každá fotka je z jiné dovolené, tak tohle je album plné písniček, které vznikly různým způsobem a dohromady drží ten zvuk a ta estetika. Jediný vlastně, dneska už by se dalo říct, stálý host, který na desce je slyšet, je špičkový český bubeník Roman Vícha, který s náma spolupracoval i na první desce. Tak je to krásné, tančíš. Pamatuju si různé producenty a různé studia, které jsme navštívili a zkoušeli, experimentovali. Ani ne tak, aby jsme tam natočili to album nebo to, ale aby jsme nějak hledali s dalšími lidmi nějaký výraz nebo zvuk. Vím, že jsme spolupracovali i s lidmi, co dělají hip-hop. To bylo taky zajímavé. Kapela je pro mě vždycky jako takový kmen, jako kmen válečníků, který prostě nějakým způsobem jako bojuje společně za nějakou věc. Já doufám, že lidi to budou poslouchat jako desku a že každý song je tak trošičku veme někam na nějaký takový trip. Všechny bychom vás chtěli pozvat, ať si ty písničky poslechnete, podíváte se na videoklip a v budoucnu i na víc videoklipů a doufám, že se vám budou líbit.